aerodynamika ukořenu. Takže jo, máš, počkej, no to, ty plavka nemá smysl dokovat, není puštění. Počkej, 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 tak jo, tak čau, já jsem, ne, ale Moulek, to tam je nějaký překlad, tak je to začali chybou. Každopádně, já zkusím jenom úplně maličkej úvod k tomu, o čem jsme se bavili o deploymentu, což, dejme tomu zkráceně, jak tam dostat tu aplikaci. Druhá část toho problému je, jak vůbec nastavit ten server, aby vám tam běžely všechny balíky, co chcete, nebo aby tam byly nainstalovány všechny balíky, co chcete, aby vám tam ve skutečnosti běžely. A to, že jsme vlastně tu otázku položili takhle, tak z toho potom mě nedoplnulo, co často se řeší, že mívají lidi dva systémy. Mají jeden systém na provizní těch serverů, takzvaný, to znamená nainstalovat tam ty balíky, co chcete, a aby byly puštěný, a druhý systém na ten samotný deployment. Což podle mě je chyba o tom takhle přemýšlet. Ze dvou důvodů, protože potřebujete mít jedno místo, kde je uložená ta konfigurace, to znamená, co zde běží na nějakých portech, protože to potřebují oba dva ty systémy. Druhá věc je, že co znamená takový autoscaling, to znamená, když najednou ty web servery nestíhají a potřebujete vytvořit další. Je to provisioning, protože tam nainstalujete ty balíky, co potřebujete, anebo je to deployment, ale vlastně bez buildění nový verze, jenom tam potřebujete nahrát novou verzi těch zdrojáků. To je prostě ta stejná věc a podle mě je dobrý na to používat stejný systém. No, když jsme tohle co řešili, tak třeba často minimálně v té Django komunitě, co jsem tak jakoby vyslech, tak lidi používají buď chef, nebo dejme tomu Puppet na ten provisioning a potom Fabric na ten samotný deployment a pak právě bojují s těmahle problémama, jakým způsobem to spojit. Takže jsem chtěl jenom udělat takový stručný úvod, že podle mě tyhle si věci by se měly řešit dohromady. A teď to k vlastnímu tomu softstacku, je to skoro okolností napsaný v Pythonu, což vás může zajímat v momentě, když to budete rozšiřovat, ale není to nějakým způsobem omezený na Python aplikace samozřejmě nebo něco takového. Softstack začal jako systém na remote execution, na vzdálené pouštění x tasků paralelních na x trojích, což je ta důležitá úplně ta první vrstva toho systému. Máte jeden centrální server, k tomu se připojí všichni klienti, komunikují spolu přes ZeroMQ zrovna, což vás může zajímat možná kvůli rychlosti nebo kvůli něčemu jinému, ale není to zase tak důležitý. Ten remote execution funguje hrozně jednoduše, já tady mám nějaký příklady, tady je ten základní zápis, vy napíšete na tom masteru typicky, vy napíšete salt, napíšete nějakým způsobem, vymezíte, na kterých strojích to běží a jaká funkce se tam má pustit. Ten celý můžete tím pouštět prostě jenom nějaký echo, můžete tím pouštět, jaký chcete komandy. Tady je příklad, jak se to dělá. Ten základní matching funguje podle ID těch strojů, což typicky se nastavujete na nějaký hostname, fungují tam klasické wildcardy, takže prostě všechny stroje, které jsou ven, hvězdička, se na tom pustí tahle funkce s tímhle tím parametrem. Tohle se do okolností volá funkci nějakou kotově install, což instaluje ty balíky podle toho, na kterém systému to běží, tak přes všechny možný RPMK nebo Debi nebo co ví co a dostane to tenhle parametr. To je úplně jednoduchý, stejně tak byste tady mohli napsat cmd run a normálně tady napsat nějaký bash script nebo nějaký command a on to tou ZeroMQ všem těmhle všem strojům, kteří tomu odpovídají, to odrobcastuje, oni to pustí a pak to prostě pozbírá a zobrazí ten výstup. Ten základní způsob, jak se dají vlastně vybírat ty stroje, samozřejmě jsou tam pokročilejší, všechny ty stroje na sebe, když se připojí, tak nabonzujou, co je to za architekturu, když to běží v nějakých cloudech, může nabonzovat prostě, co to je za typ instance, v jaký běžej zóně. Dokonce si můžete napsat nějaký vlastní věci, takže můžete mít někde nějakou databázi ty infrastruktury a ten stroj, když se připojí, tak nebo i dynamicky prostě ví, že je zrovna typu web server, ví, že na něm běží tenhle projekt a tak. A můžete se tady, asi není důležitý těch konkrétní implementace, ale můžete třeba tímhle způsobem se ptát všech strojů, který nějakým způsobem o sobě tvrdí, že jsou web server, dají se ty podmínky klasicky dělat and or, prostě jakýkoliv selectory. Tohle je ten základní způsob, ještě si tady odskroluju, bo tomu mám jenom slide, že to mám napsané jenom takhle jednoduše.
má to ještě nějaký vychytávky, jako zrovna tady je ten več, což se hodí skoro okolností u toho deploymentu, že mě to je kříč, ten task má v jednu chvíli běžet třeba jenom na 20% strojích. Tady když děláte nějaký deployment, tak víte, že vám to prostě nevypadne, že všichni najednou začnou stopovat ten aplikační server, něco si tam dělat a že přijdete od ty lidi, takže se dá nějakým způsobem omezit ten paralelismus, si to říkám správně. To je vlastně core celého toho saltu z toho pohledu, prostě jenom vzdálení spouštění funkcí. Ono se to zdá, a tak to taky vzniklo, jo? Ono se to zdá jednoduchý, ale na tomhle základě se vlastně dá postavit další část toho takzvaného, dejme tomu provisioningu, když se budeme ukrovat těmhle svým termínům, je jedno je configuration management, to znamená, v jakém stavu mají být jaký konfiguráky, zpravování konfigurátů, a druhá věc jsou takzvaný statey, což je sice terminus technicus toho saltu, ale vlastně to znamená definice, co na tom stroji má být. Ty statey můžou popisovat, v jakém stavu má být, vlastně jednoduše řečeno, jo? Ty statey můžou popisovat, jaký uživatelé tam mají existovat, jaký balíky mají být nainstalovaný, jaký soubory tam mají být, což je vlastně ten configuration management, jaký soubory se tam mají debálet, dokonce, že nějaký servisy musí běžet. Se jde v základě všechno, co popisuje stav toho stroje a jejich důležitá vlastnost je, že když to samozřejmě spouštíte opakovaně na tom stroji, řeknete tak, aby byl v tomhle tom stavu, tak pokud ten balík existuje, nebo už je tam nainstalovaný, nebo už běží a ten se to popisuje, tak ono to rychle přeskočí, zjistí, že tohle se v pořádku jede dál, když to chybí, tak má nějakou logiku, co znamená nainstalovat balík, nebo co znamená, že servisa běží, tak dále. Což je vlastně postavený nad tím, takže důležitý je, že to není jako configuration management tool, jako existují nějaký CPNčiny, určitě to budete znát dřív než já, ale staví to na té základní myšlence toho remote execution, že je jenom prostě nějaká funkce, která řekne, jedna z funkcí je, tyhle ty stroje, které nějakým způsobem vyberu, mají být v tomhle stateu. Tady mám jenom, ty statey se typicky dají psát v YAMLu, přičemž to je jenom jedna z možností, já se to psát určitě v nějakém JSONu, nebo v nějakém Pythonu, který vrací nějaký šílený dictionary. Určitě tam podle mě existuje ještě další nějaký formáty, který není, nebo jsme nepotřebovali používat, tak tady jenom základ, jak vypadá nějaký stejný, že na tom stroji má být nainstalovaný Nginx. Máte jméno toho stateu, řekněme tomu, a řekněte, takovej uživatel tam musí existovat ve skupině systém, to je parametr toho, že ten uživatel existuje v jaké skupině. Tady řeknete, že musí být nainstalovaný balík s tím jménem a ta servisa musí jít zběžet. Tady se tam psát nějaký závislosti, co v jakém pořadí se má pustit, ale vlastně nemá smysl do toho zabíhat. A ta druhá půlka vlastně říká, jak vypadá ten state pro ten configuration management. Vlastně řeknete, musí existovat ten soubor. A tady řeknete, a já ho budu generovat change template, kterou mám někde v repočce uložený, tady klidně může být nějaký git, takže si to rovnou natáhne prostě z gitu. Můžete mu předat nějaký kontext, který se může vzít z nějaký disaltový databáze, nebo tady může být prostě statický, kde budete mít různé vyjmenování a třeba nějaký ty backendy a tak dále. A že než se tohle stane, tak by měla být splněná ta první podmínka, že má být nainstalovaný balík Nginx. Abyste to nedělali ve úvažném pohledí, když jste měli pocit, že se vám to může poprat. To je vlastně celý, jak se ty věci definujou. Vám se to líbilo, že to bylo docela čitelný, ale se vám to tak připadá. Ale takhle, tohle, co je vlastně, to jsou ty statey, to je ten configuration management a tady je jenom, jakým způsobem se to pouští, tak znovu jsme sal, řekneme na nějakém stroji, řekneme state select, což je jméno dvě funkce a parametr dáme toho stateu, což je tohle ten soubor. To je fajn, ale tady byste to museli pouštět, že na tomhle stroji se má pouštět tamhle ten state, na jiném stroji ve boxu se má instalovat nějaký unicorn a tak dále, ale umí to ještě o ten krok dál. Řeknete, na všech strojích, tady mi chybí uvozovky, samozřejmě, aby to neexpandoval shell. Takže na všech strojích se pustí nějaká funkce, která se jmenuje high state, což jenom znamená, že v nějakém jiném souboru nebo v nějaký jiný databáze, jenom se statické nebo dynamicky, máte vlastně popsaný na jakých strojích je to nainstalovaný. Co když si pak představíte, tady tady mám ukázku toho souboru, tak je to docela jako přehledný místo, kde vy máte popsaný ty hostname a řečeno na těch hostnamech mi běží tahle služba, na těchhle mi běží, a nevím, jestli se tomu, pokud si pamatuju všechu říkali role, dá se ty stejky tak jako představit, jo. Takže tyhle ty stroje mají takovouhle charakteristiku, tyhle ty stroje mají takovouhle a tak dále, takže tímhle s tím řeknete, a co všichni dostanou do toho stavu, který je nadefinovaný. Je to vlastně to, co podle mě se, když bych mě opravte, co se třeba snaží řešit ten šéf, tak tohle se vlastně jenom
celkem bez nějaký složitý abstrakce, bez nějakého jakoby složitýho uhejbání se to vlastně dá představit, co se pro sebe vnitř děje. To je vlastně nějaká paní funkce, co si něco natáhne a teďka volá ty statey, které zase jsou jednoduše prostě napsané, co to znamená. No. Já možná si s tím půjdu hodně rychle, když tak mě jako zastavte, nebo jak myslíte. A co jsme v té chvíli, kdy my vlastně jsme schopní zkoušet něco vzdálené na nějaký strojích, jsme schopni je dostávat do nějakého stavu, ale co je problém, typicky třeba u toho deploymentu je ta orchestrace, protože vy, kdybyste měli tu infrastrukturu tak postavenou, vám se může stát, že máte nějaký load balancer, 5, 20, kolik chcete, 100, webboxu, a vy když vám třeba deployujete, tak ho chcete a nejdřív vzít z toho load balanceru, něco na něm udělat, pak se prostě na ten load balancer vrátit, dát do toho load balanceru a nejenom být schopný vlastně pustit všechno na nějaký stroj, ale to pořadí může být různý s tím, že se ještě vracíte tam a nazpátek. Což třeba typicky jsem slyšel lidi, že to právě řeší už tím fabrikem, ale zase nemají právě přístup k té definici té infrastruktury, nebo to tam někde v tom fabriku importují z nějaký dojí odkaz. Takže to řeší ty overstatey. Hezky na těch overstatech je. To jsou vlastně statey přes x stroji. Hezky na tom je, že oni používají furt ten stejný mindset těch stateů, jo? Oni je furt je to ten deklarativní YAML, samozřejmě byste všechny tyhle ty věci mohli dělat tím, že budete mít nějaký shell script, který tohle se bude volat v nějakém pořadí, jo? Budete mít nějaký prostě druhý, jak to bude vypadat, ale můžete používat zase ten deklarativní syntaxe, která je většinou docela, já ji tady takhle ukážu, jestli bych měl tady úplně nějaký naivní deployed overstate, se to jmenuje ten soubor, jo. A tady mluvím zase nějaký fáze buildění, updateování a teďka ty jednotlivý fáze říkají, na jakých strojích, kde se zase dají používat všechny ty selektory přes to, že to je nějaký typ nebo běží na tom nějaký projekt, se prostě pustí nějaká funkce. A tahle ta druhá říká, já závisím na tom, než tohle co doběhne, ale závisím na tom nemusí, v tu chvíli by se to pouštělo paralelně, tak zase na všechny stroje, které mečou, zase nějakým kritériu se pustí něco dalšího. Ten zápis je vlastně, ty require a ty všechny funkce vlastně vypadají hodně jako ty state a je to takový, je takový přímočarý, že tam nemusíte nic moc vymýšlet, tam nějaký, můžete zadefinovat, jestli když to jedno spadne, jestli má spadnout celý, nebo jestli to má se zkoušet, když je tam, nemusíte vlastně v těch shell scriptech koukat, jestli to náhodou na jednom nespadlo, tak co dělat, když to vrací různý výstupy, dá se to tady deklarativně všechno zapsat, si jde tady se tady psátky peče a takovýhle, dalo by se samozřejmě to psát složitý. Ale to už je, a jenom ukázka ještě, když jsem tady ukazoval ty ukázky předtím, jenom zase způsob, kterým se to spouští, se to nepouští tím salt, ale salt run, protože tady neříkáte na kterém stroji, jo, není to ten remote, kde už něco pustí na všech, ale prostě tady má nějaký helper, tam salt run, kde prostě řeknete jméno toho runneru a řeknete mu ten state. A on zase má v sobě vlastně naimplementovaný, že tohle, co v uvozovkách přeloží na ten bash script a vydá se tam ty výstupy a dělá to v tom správném pořadí. A když to tady já bych možná, když budu mít pak trochu, tak vám můžu ukázat nějakou jako ukázku, jak to to jakoby pouští, což tady prostě nemám. Tohle to je, tohle jsou ty tři základní nějaké jakoby šlupky, nebo ty tři základní součástky, kde důležitý je, že jsou lidi, kteří nepoužívají vůbec ty statey, a víc ty overstatey vůbec ne, a mají to jenom remote execution, jo, můžete tam mít prostě připojení tisíce strojů, jenom když řeknete, na všech strojích potřebuju upgradeovat nějaký balík. Tak si to přesně nevymluví, tak už jim tam prostě napíšou, jo. Dá se, nebo se to používá na ten config manager, takže není třeba, no to jakoby nic nediktuje, jo, není třeba, já si vím, že jsme v tom šepu měli problém, že tam byly ty role a člověk měl problém se v tom trošičku jakoby to vohnou dělat s tím ty vlastní věci. Ale tím, že vlastně každá ta architektura je, jestli to jakoby vy znáte, nebo prošli se víc firm, tak každá ta firma to dělá trošičku jinak. Každá má, některá si hraje tam nějaký role, někde se to prostě sdílejí, někteří si to nějak oddělou. Pokud to vypadá jinak, a tohle to vám nenutí. Žádný layout tam můžete použít kterou z těch vrstev chcete. Tady mám vyjmenovaný ještě další vrstvy, který, nebo další ty komponenty, které v tom soutu jsou. Což je nějaká čotka, to znamená, že cokoliv spustíte, tak ono vám budete vidět to fajdička, zpětně se dokazovat, jak to dopadlo a někam se to ukládá, třeba typicky 2 dny, můžete říct tak dlouho, ale dotazovat se na ty výstupy, když vám to prostě ujede
někde v terminálu, co nevím, tak můžete zjistit, jak který ty věci dopadly, nebo co tam kdo pouštěl, co v jakou chvíli prostě běží. Ty returners, to jsou jednoduchý Python kódy, které prostě ten výstup berou a můžou ho ukládat kam chtějí. A lidi, co to právě, když to je sentry, to znamená, když to spadne a něco tam neprojde, tak ono to uleží jako sentry Pythonovský projekt na ukládání prostě v těch projektech, jo, takže tam ukládá jenom ty projekty, někdo si to ukládá na ty šílené workstation, hlasy k serče, do Postgresu. To bude jedno, ale je to jednoduchá Python funkce, co dostane ten výstup a věci si vlastně udělat, co chce. Další nadstavba, která na tím existuje, je nějaký event reactor systém, který řeší to, že ta jednotlivá noda je schopná odpálit nějakou událost, vyslat jí a v jakoukoliv chvíli de facto, jak si to jedna definuje, je schopná vysílat nějaký eventy a kdokoliv je schopný na to zase poslouchat a zase na to nějak reagovat. Takže ty nody by mohly třeba pravidelně si kontrolovat, jestli stíhají, když to nestíhají, tak by vypálej nějaký event a nějaký reaktor začne prostě spouštět nějaký autoscaling, kdyby se to začali používat. Cokoliv, jo, ale je tam nějaký prostě event systém. Webový rozhraní, který jsem opravdu neskoušel, vím, že existuje, nepotřebujeme ho, ale super. To customize everything je, že vlastně všechny ty, ať už jsou to ty jednotlivé funkce, co tady se vlastně pouštěly, takový to package install, nebo ty statey, hrozně nejednoduchý napsat, je to fakt. Když si to prvnete jenom na konkrétní místo, tam je prostě funkce, to dostane ten vstup, něco si vypíše, nebo prostě funkce ty state, to si očekuje na tom stroji a prostě tam vlastní věci. Ty outputy, jakým způsobem to vypisuje ten výstup, si prostě ty outputy můžete vlastně definovat vlastně. Je to vlastně cokoliv z toho má nějaký speciální místo, nějaký adresář, kam si prostě můžete frknout prostě ty další customizace a jede to. Zbytek už jsou na jednu stranu takový trošičku jako corporate bullshit slova, ale myslím si, že se to k tomu saltu docela hodí. Jedna věc je ten rychlej vývoj, na nějaké vhodně tuším, teďka se trošku zpomalili, ale vydávají balíky, pokud jen tak jednou za měsíc. A co se týče toho, když tam najdete nějakou chybu, protože jedna věc je vlastně ten centrální systém toho saltu, druhá věc jsou ty statey, které jsou tam připravené na všechno od Postgresu, Supervisoru a všech těchto systémů, co tam můžete chtít instalovat, tak těch je tam tolik, že samozřejmě tam různý edge case nemusí ošetřovat, takže v momentě, kdy tam na to přijdete, pošlete pull request, fyzicky a zkušenost, že to za dva dny udělají nějaký review, přijmou to a máte celkem jistotu, že to průměrně za ty dva týdny, podle toho, jak se trefíte do toho cyklu, že to vyjde v té stabilní verzi. Což je u takového systému celkem fajn, protože si to nemusíte, tady ukážu pořádek víc, protože si to nemusíte customizovat sami. Jo, takže všichni, my používáme ten supervisor, kde máme nějaký vlastní komandy, který jsme potřebovali, nebo máme nějaký plugin, který tam dává vlastní komandy, tak jsme chtěli, aby to umělo nějaký jakýkoliv custom věci. Tak tohle co všechno se tam dá celkem rychle do toho prosadit. A poslední o té komunitě mají IRC kanál sami. Vlastně tam jsou stovky lidí a pomáhají rychle. Mají jedno zaměstnance, ona zatím stojí komerční firma, ale s tím, že celý tohle je open source, oni se snaží klasicky prodat tomu tu podporu, ale tohle se, nejsou žádný feature placený, nic takové tam neřeší. Ale výhoda například je, že mají jednoho člověka zaměstnaného na to, aby seděl u IRCčka a jenom odpovídá těm lidem, na co se ptají. Takže je to Američan, takže pro vás to typicky znamená v noci, že jo? Ale je schopný odpovědět s čímkoliv, a když to tam není, tak vám pomůže buď tam dostat ten pull request, nebo ty opravdový vývojáři k něčemu dokopat. Tak. A tohle je asi celý. Já bych, když jsme se bavili jenom o tom, jestli ten deployment, do čeho to padá, tak a jestli měl jako představu, jak to funguje vlastně u nás, tak pro nás, my když deployujeme, tak to znamená, že máme vlastně dva kroky. Jeden je krok, kdy se to vycheckoutuje, kde se tady bavili s GitHub, kdo se nainstalují se všechny možný requirements, udělá se to na jednom stroji nějaký version, který se nahraje na S3, nebo na jakýkoliv, zabalí se, nahraje se na S3, na jakýkoliv úložiště, tam skončí. Je overzovaný, všechno tam to skončí. A druhý, což už je state pro ty web stroje, který dělá to, který říká, na tom stroji má být ten poslední version.
a dělá, když zjistí, že tam prostě je starší, tak ho stáhne, rozbalí, restartne ty služby a je to. Což má výhodu to, že za A se na to dá právě použít jeden tenhle ten systém, na to můžeme samozřejmě dohledáme ty starší věci, ale když vlastně děláme třeba nový web stroj, tak nám nemusíme dělat žádný dva kroky. My řekneme, že to je prostě web stroj a mezi jednotlivými definicíma web stroje, jako tam máme se nějaký Unicorn, já nevím, jaký útoček, kdo ví, jaký účet tam mají být, tak je samozřejmě řečený, že má mít poslední verzi toho virtualu. Tak když se vytvoří ten nový stroj, tak se takzvaně nadprovisionuje, ale v rámci toho provisionování, v rámci toho dostávání toho stroje do toho stavu, co znamená web stroj, je, že se i rozbalí ten poslední virtual pro ten projekt, který tam má být a odstartujou se nad všem všechny ty služby, protože se jim říká, že tam má být virtual, tam mají věřit tyhle ty unicorny na těchto portech. Takže se to vlastně hrozně zjednodušilo a není třeba oddělovat tyhle ty dvě části. Jo. Takže tohle to je asi. To je asi co bych tomu řekl, takže teďka, jestli máte nějaké otázky? Ne. Já se budu ptát. Solstek vyžaduje, aby ty stroje na sebe přímo viděly. Není možné mít nějaký venku a nějaké jiné sítě za maškarádou. Já jsem můj opakovat otázku. Jestli Solstek požaduje, aby na sebe viděli, my to máme v environmentu, kde na sebe viděli, takže tohle to neřešíme. Pokud vím, tak musí vidět klient na toho mástra. Na druhý směr podle mě nemusí, protože je to ten klient, který má ty konfigurace, kde se mu válí ten master a připojuje se k němu, implementuje, já to tak řeší tam nějaký klíče, to znamená, že ten klient si, když se nainstaluje, vygeneruje si nějaký klíč, vy byste si ho teoreticky měli, když to nemáte v bezpečný klíči, prohlídnu, jestli ten klíč tomu odpovídá, podíváte se na ten master, tam je, že se připojuje ten lexen, pověřit si, že ty fingerprinty sedějí, to a nějakým způsobem tohle se šifruje, ale jestli, jakým způsobem to běžet přes úplně nezabezpečenou síť, nebo jestli by si to tam mezi tím prostě protahoval nějakým ještě vlastním šifrováním. Ne. Je to zabezpečený, je to zabezpečený. Mají vlastní SSL vrstvu na tím zadovenku. Jo, děkuju. Jo, jak pak funguje ten remote execution, když vlastně nemůže poslat už ten server na klienty? Oni všichni ty klienty jsou přihlášení k tomu masteru. Jo, tam on publikuje, vlastně, když řekne, všichni, kteří splňujete tyhle si podmínky, tak to puste. On to tam jako broadcastne a ty, kteří jsou k tomu vlastně k té frontě připojení z toho klienta, z toho minionářka, těm malým prostě, tak ty si to prostě udělají, provedou a pak zase tam zpátky prostě publikují ten svůj výsledek. Děkuju. A ještě v malou odbočku, v tomhle tom se dlouho lišil, pokud vím, od Ansible, o kterém tady bude řeč, protože Ansible to dělal, je to běželo přes SSHčko, tady ten master se SSHčkem připojil, tam to pustil a zase se vrátil, což sice mělo tu výhodu, že jste tam nemuseli mít ani toho klienta, ale samozřejmě je to, není to, ne, nebylo to tak rychlý jako ta ZeroMQ, jo, oni se ty jednotlivý, oni to trošičku od sebe ofisujou, jo, tady zatím stojí nějaká firma, zatím Ansible byl jeden člověk, který to chtěl jako přepsat a furt mezi sebou tak soupeřej, tak se furt hádali, co je vlastně lepší, než ten Ansible tam udělal taky ZeroMQ a než tyhle ty, nepoužíval jsem to, ale četl to v nějakém činčloku, že mají SSH vrstvu. Nevím, co to znamená, jestli tam musíte mít toho klienta, nebo jakým způsobem to komunikuje, ale jako jestli je to dobře mít dva takovýhle podobný tooly, který se snaží dosáhnout toho samého. Asi je to dobře, protože se nutí navzájem, se prostě motivují k tomu dělat to lepší. Na druhou, znáte to asi sami, jak to pak prostě vypadá. Nevím, jestli třeba za rok zjistíme, že uspěl jenom jeden z nich, jo, těžko říct. Zatím tohle, pokud můžu mluvit o výhodách tohohle, toho přece jenom tím, že to je větší projekt, co se týče do lidí, kteří do toho přispívají i do těch výhodářů, protože Ansible možná stejně pravda, ale byl dlouho one man show, tak co se týče všech těch stateů a všech těch jednotlivých funkcí, které ovládají jednotlivý prvky těch systémů, kde samozřejmě od Memcache po všechny servisy, co se asi dokážete představit, tam musí něco takové existovat, ten velký projekt toho, to byla pro něj výhoda, protože měl dost lidí, kteří používají různý obskurní věci, které třeba já jednou na ně narazím, jo. Což ten Ansible s tou menší komunitou samozřejmě se to teď se dělo pomalec. Takže. Já
Já bych chtěl jenom dotaz, zajímalo by mě, kde se tady řeší v podstatě proměny, jo? Dám příklad, deployujeme novou aplikaci, to znamená, je to nějaká úplně nová aplikace, ta aplikace potřebuje deploynout jednak nějaké jakoby zdroje, třeba z Gitu nebo z balíčku, to už je jedno, a potřebuje taky vytvořit databázový usera a ten databázový user musí mít jakoby credentials, takže v podstatě, já v podstatě, zajímá mě ten bod, jakoby, kdy v podstatě já definuju globálně v tom project managementu v podstatě toho databázový usera, který se vytvoří a zároveň ho definuju vlastně v aplikačním templateu, kde v podstatě už v té samotné aplikaci řeknu, jaký je ten user a databázový host. A případně heslo. Dobře, opakuju jenom, kde se berou proměny, které můžou být od hesel, databázových userů a tak dále. Existuje tam něco, co se jmenuje pillar, což je další zase komponenta toho, to je. Existují dva typy těch pilarů, buď jakoby nějaký statický, což je prostě zase YAML soubor, nebo nějaký dynamický, což znamená, že když se zpracují všechny ty YAML soubory do nějakého ohromného datové struktury, tak pak si musíte nadefinovat nějaký Pythony nebo Shelly nebo cokoliv, který to ještě dostanou a kterýma se to prožene. Takže vy můžete tam potom něco dynamicky dotáhnout, nebo kdyby se to chtěli ukládat do nějaký zvuký prav, to můžete tahat z toho. Já zkusím. Doufám, že snad můžu ukázat ten náš třeba pilar pro nějaký projekt. Tady máme nějaký projekty, nějaký ty environmenty, jakým způsobem to vlastně děláme. A musím to tady ukázat, prosím, je to... Je tam někde heslo, jo? Já vím. Takže se tady definovat zase proměny, což se samozřejmě se nějak expanduje do nějaké struktury a tohle to všechno se, když to celý proběhne, tak všechny ty jamly, které se tam viděly předtím, ať už to jsou ty statey, nebo dokonce konfiguráky, které tam někde generujete, tohle se dostanou do proměny. A všechny ty vlastně věci, co jste viděli, jsou určitě, kromě toho, že to jsou jamly, tak to jsou Jinja templatey, jo? Takže tady byste měli nějakou, tady všichni máte k dispozici proměnou pilar a tady nad ním můžete prostě líst, traverzovat to a říkat, tenhle projekt, tomu environmentu, Postgres, user má tohle heslo. Takže, a ten pilar zase má tu statickou dynamickou část, takže máme jedno místo, kde vlastně máme definovaný ten layout, já zkusím, my se schvalovat úplně prostě dostatečně dolů. Jo, kde máme řečený, kde běží, jaký stroje, jak se to jmenuje, jaký to má domén, jaký jsou tam porty a tak dále. Tam máme někde i to databázový heslo a z toho se to generuje. Takže je to v repozitori v podstatě, když to řeknu zjednodušeně. Jo. Řekl si to expilar? Expilar je ta dynamická část, což je prostě něco, co zase Python se tobě dostane. A můžeš si říct, protože některé věci se vlastně jako procházejí špatně, jo. A když vidím, že tenhle ten projekt má load balancer, který běží na těchto hostech, jiný projekt bude mít nějaký jiný, a když se pak získá ten load balancer, tak by se s tím Jinja z toho bláznil. Tak je to zase nějaká hostu, tak je to prostě jakoby procházet všechny takhle do hloubky, takže máme nějaký ještě Python code, ten takzvaný, ta dynamická část toho pilaru, ten X pilar, jak oni tomu říkají, který se to prožene. A takzvaně to jakoby denormalizuje. Takže víme, že si tohle to všechno vyzlobí a pak to nastaví na nějaký proměnný, tady mám všechny load balancery. A když potřebujeme vidět jenom load balancery, tak netraverzujeme tady nějakou brutální strukturou, ale víme, že to tam máme ještě. Jako přeskompilovaný prostě nějaký. Můžu to prostě, že já si to můžu projít a zjistit, že někde v těch dictionary prostě založený pod pěti klíčema vždycky prostě najdu ty load balancery, jenom se ty klíče můžou trošičku lišit na místě, kde je jméno projektu a environment. A tak pro ten Python jednoduchý to prostě vytáhnout a mít tady. Ještě, jestli to můžu, rychlosti. Jak jsem říkal, že existují ty high statey, kteří říkají, na jakých strojích co běží. Tak tohle, co je třeba ten příklad, the base ještě nějaký environment, je důležitý, že řeknu, na všech strojích se pouští něco, co je prostě default, kde jenom napsaný všechny usy, že všude chceme mít BIM a hotov a já nevím, jaký praviny. A potom na všech, kteří mají prostě tu metu proměnu na load balancer, mečuje se to podle toho pilaru, že má tu hodnotu, se prostě pustí tenhle state. Na všech, kteří mají unicorn, se pustí tenhle state. A takto máme popsaný ty stroje, které jdou popsat jak tady doménovým jménem samozřejmě, nebo nějakým wildcardem, tak prostě těma hodnotama v těch pilarech. Takže to asi... Možná bych ještě jenom doplnil, co ty informace nemusí být jenom v tom repozitory,
V podstatě Puppet to má taky tak, buď to můžu mít, buď to můžu mít repozitory, nebo je tam ta hiera, anebo třeba ve Foremanu, který už řeší potom jakoby ty třídy, no. No, potom nebo ještě někde jinde prostě. Kdo nechci naším kolem. No, teď je tady třeba uvedený přímo nějaký jméno toho stroje, a tady je na něm prostě běží ještě nějaký naše vlastní infrastrukturní věci, jo. Ale asi nemá smysl do toho prostě zabíhat, ale... Nějaký takový rozlišení oprávnění v tom Zero MQ, kdo tam vlastně může publikovat, kdo je ten server, co dává ty příkazy a kdo jsou ty servery, co to vykoná, to je zajištění nějak na tý úrovni toho Zero MQ, nebo to není vůbec jako rozlišení? Já jenom opakuju, ale nevím, jestli to bylo mě zodpovědět, jestli je rozlišení to oprávnění, kdo může publikovat do tý Zero MQ. Pokud vím, tak takhle, jak to je, z toho uživatelského pohledu je jedna věc, že by default do té fronty prostě zapisuje do té, co má někdo pustit, zapisuje jenom ten master, do té výslední samozřejmě zapisují ty jednotlivé stroje. Vy si můžete říct, co se vám někdy třeba může hodit, že některý z těch milionů, z těch strojů, co se prostě tam někde plákají, ty vaše nody, že jim dáte možnost, aby některé ty věci pouštěli i oni. A můžete buď říct, že všechno, anebo vymezíte jenom funkce, který oni můžou pouštět. Tady se vám může třeba stát, že máte stroj, který řeší monitoring. A bylo by docela fajn, kdyby když jste na ně přihlášený, abyste mohli říct, že všechny stroje si mají prostě aktualizovat monitorovací balíky, nebo si mají loadnout nějaký ty kolekci a tyhle věci. Můžete se nám tady, jakým způsobem je to opravdu zajištění ve vnitřní, asi bych chtěl sám. Nešlo to, aby když někdo unese prostě jednoho toho klienta, aby nevládnil... Když unese toho klienta, tak by se tohle co nemělo stát, protože on publikuje jenom do tí výsledkový, protože někdy když unese má strach. No, ne. Jako jaký člověk, jo? Tak ale máte ještě někdo nějaký dotaz, něco na Aleše, já už bych to, ať se tady úplně nezacyklíme, přesunul na další to. Takže díky Alešovi. Běžte si teďko, vyřešte si, jestli máte prázdný piva nebo plný močový měkýře. Já jenom přesně tak, a jenom prosím Lukáš.